Dobrý den, vítám tady našeho hosta herce Ondřeje Vetchého. Dobrý den. Jak jste se dostal k herectví? Jako dítě, v 9, v 8, v 7 letech jsem z ničehož nic začal říkat rodičům, že budu herec. Rodiče mě asi měli rádi, tak to nějak nespochybňovali ani nerozporovali a neřešili to. Ale když jsem to říkal jiným lidem, třeba ve škole, kamarádům, tak se mi všichni vysmáli. Myslím si, že to byla iracionální informace, kterou jsem dostal, že mám tu práci dělat. Nebylo v tom nic rozumového. Aha. Vidíte nějaký rozdíl v natáčení filmů pro dětské a naopak dospělé publikum? Ano. Člověk, když točí pro děti, tím, že žijeme v demokracii, tak to není zatíženo žádnou ideologií. A uvědomuju si, že v minulém režimu za komunistů manipulovali cíleně, ideologicky s veřejným míněním a tehdy měli herci mnohem větší odpovědnost za to, čeho se účastnili a čím sloužili tomu režimu, aby ohlupovali a manipulovali lidi. Takže dětský divák potřebuje pravdivé informace, potřebuje jistým způsobem zohlednit to, že ty lidi jsou nepoznamenaný a je daleko větší odpovědnost jim nějakým způsobem předávat informace a příběhy. Jakou máte zkušenost se spoluprácí s dětskými herci, například s herečkou z filmu Pohádky pro Emu? S dětma je to složitý. Málo které dítě je tak vyspělé a má tak veliký talent, jako byl třeba Tomáš Holý. Většinou to je tak, že ti rodiče nebo ten režisér, který má ty děti na starosti, tak je nabrýfuje na konkrétní záběr, aniž by chápali celkový kontext. Když je dítě schopný nahlížet na to jako vyspělý herec a zachovat si přitom tvořivost, hravost, lehkost a intelektuálně to dopochopit, tak je to zázrak. To je zajímavé. Dnes jste tady na festivalu dostal cenu Zlatou buřinku. Jaký význam ta cena pro vás má? Já nevím, kdo rozhodl, že tu cenu dostanu já. Kdyby to byly děti, bylo by to dočista jiný pocit, než dospělí lidé, kteří k tomu třeba dospěli k té volbě intelektuálně. Že je rozdíl, jestli ta cena je jakoby spontánní, anebo jestli je, že se tam zohledňují ještě jiné věci, jestli je to diplomatický částečně. Ale ten večer byl úžasný. Jaké máte plány do budoucna? Moje plány, je-li to v oblasti jakoby řádově jako herectví,
Ano. Těžiště toho, co mě zajímá, přesahuje moji profesi herce. Chci sloužit téhleté zemi, chci sloužit demokracii a všechno, co považuji za správný pro tuhle zemi, je pro mě důležitější nežli herectví, ale děkuju herectví za to, že díky němu můžu měnit svět kolem sebe. Tak já vám budu držet palce a děkuji za rozhovor. Jste sladká, moc vám děkuju a přeju vám strašně krásný život a děkuju, slečno. Děkuji.